Měl jsi to taky někdy ve své kariéře, že jsi hrál v nějaké hale, v nějakém chrámu, kde se z toho rozklepal, kde jsi byl tak nervózní, že se to projevilo na tvém výkonu? To bylo snad všude, já nevím. Než... Ne. 100% první vstup do Maple Center v Los Angeles, že jo? To byla obrovská hala přes 20 000 lidí a ten první vůbec, ten první zápas v NHL, no, tak tam jsem byl nervózní, ano, to se přiznám, že jo. A pak už ne? No, pak asi už ne. Ale ono, ta nervozita je taková, že během toho prvního střídání to z tebe spadne, takže do té doby je člověk nervózní, chodí párkrát čůrat, veď Peťo. Ale v tom hokeju je super, že ti nedaří, tak vystřídáš, ty vole. Víš, jako v tom že... hokeju, no. Ty seš odkud, prosím tě? Já jsem z Brna, vole. Nepoznal úplně. Ne, když se nedaří ve fotbale, tak co, tak se schováváš a on za 3 minuty na tebe trenér přijde. A v hokeju? Vystřídáš. Já si vzpomínám, ještě před 50 lety jsme hráli Sparta. Je to tady. Sparta jsme hráli na Leeds United. Já jsem hrál v útoku, ale první bylo takový, že bylo to 5-0 v poločase a slavný fotbalista Vensa Mašek se šel koupat. A trenér Kolský mu říká, Vendo, co děláš? Já už tam nejdu. Petře, nastup. Tak jsem nastoupil, proti mě hrál Jackie Charlton, to byl takový velký pán. Ty vole, potom po zápase normálně nám ukazovali ten zápas se střih a já jsem se ani jednou netotkl balónu. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.